Jaký výkony českého týmu na turnaji? Naše výkony jsou hodně kolísavé. Máme zápasy, kdy jsme dokázali si to hrát vyrovnaně poslední zápas. Naopak proti Argentině jsme nedokázali udělat vůbec nic. Takže je to hodně nahoru a dolů. Konečně jsme po takové lehké trápičce dokázali urvat aspoň další české vítězství a doufáme, že ještě budeme mít to třetí zítra. Tvoje výkony jsou vlastně nahoru a dolů, dá se výkonnost moc ti nedáří. Chci se zeptat, souvisí s tím třeba i přechod na náročný herní systém Petra Jakana? Já bych řekl, že mé výkony nejdou nahoru a dolů, že jsou spíš furt dole. Nevím, či to nebudu si stěžovat na nějaký herní systém tady, že by mě něco vadilo, prostě je to, zrovna mi to nesedí ta hra a nedaří se mi, dost se trápím, ale na nic se vymlouvat nebudu. Na čem ti ta hra nesedí, teďka se to zmíní, jo? Asi jsem se přeřekl, ne, že mi to nesedělo, ale prostě se strašně trápím a je to pro mě dost těžké se zase něčím chytit, takže se snažím, jak jen to jde a doufám, že už mi to půjde. V podstatě jsi si jistý svojí pozici v týmu? Jestli jsem si jistý mojí pozici v týmu, určitě je to tvořit nějaké situace otevřené střed pro náš tým a nějak ten tým táhnout. Naše poslední otázka, cítíš jako neúspěch, že se hraje jenom o 13. a 16. místo? Určitě s tím nejsme spokojeni, počítali jsme s tím, že ten postup ze skupiny bychom mohli nějakým způsobem urvat, ale tím vývojem to se nám to nepovedlo a tím, že jsme v té poslední skupině, si myslím, že spokojeni nejsme.